Projela krásně, žádná závažující voda se tady objevila a to jim umožnilo dostat se na druhé místo za Madu Redkovou. Na hoře máme poslední závodnici, která v této kategorii úspěšně dominuje minimálně exkluzivní disciplínou a to je Marie Pošta-Mokcové. To chceme ale aktuální čas výděleme a motivací nestačí na porážku Ani Redková, takže bude muset přidat. Pošta pádla na pravou ruku, uvidíte, tady opět levou stopu a levá stopa se Poště daří, animáci, je teda trošičku dokapilo a Pošta to pocíli záběry, reaguje dopředu. Vidíme, jak se jí povede spočít čas a jestli poslední skok umožní dobrý dojezd do cíle, to vypadá velice slušně. Vidíme, jak si Pošta zvolí skok vlevo nebo vpravo, je tak někde ve středu, ale vypadá to, že se nakonec dostala do pravé části, jak dopadne přískok. Pošta zvládla úspěšně a již nám jede do